Slavnostní přestřižení pásky otevřelo novou historii budovy Galerie moderního umění v Hradci Králové. Ta byla po téměř 2,5leté rozsáhlé rekonstrukci otevřena veřejnosti a svým rozsahem patřila mezi největší investiční akce Královéhradeckého kraje za poslední roky. Obnova budovy byla náročným oříškem pro architekta i stavaře. Náročný proces to byl. No. Jako dokázat prostě tady ty tři patra kompletně vybourat, zesílit statiku těch ochozů a vytvořit tady ten galerijní prostor s tím vnitřním osvětlením byl náročný i po stránce dohodu s památkáři. Určitě takovýchto staveb není mnoho. I když to třeba zvenku nevypadalo po dobu rekonstrukce, fasáda se neměnila, až pouze v těch posledních částech nebo v posledním období vlastně se samozřejmě kompletně zrekonstruovala, ale vnitřek budovy byl kompletně odstrojený, obrazně řečeno. To znamená, kromě památkově chráněných prvků, tak vlastně všechno vlastně bylo obnaženo na nosné konstrukce, mnohde teda došlo i teda k bourání nosných konstrukcí a poměrně složitým statickým úpravám. Při rekonstrukci byly nečekaně objeveny například 100 let staré papírové tapety, které byly pečlivě zrestaurovány. Během slavnostního otevření byla představena také stálá expozice galerie. Naší chloubou je stálá expozice, která je nově nainstalovaná, má nový název Proměny obrazu, obrazy proměn. Ten název je velmi krásný, vymyslela ho moje kolegyně Petra Příkazka a je to vlastně to, co ukazujeme. Proměny obrazu, vývoj českého moderního umění od přelomu 19. a 20. století až po tvorbu současných tvůrců. Do budovy je také přemístěna galerie Vladimíra Preclíka. Oprava přišla kraji na 126 milionů korun. Ta budova je velmi, velmi působivá. Je to snoubení starší architektury, tedy ne architektury 20. století, a zároveň absolutně moderního projevu, viz tubus, který je tady za námi. A ta budova skutečně, stejně jako ten tubus, hraje všemi barvami. Od té secese po klasickou bílou, protože bílá není barva formálně, tak mi se ta budova velmi líbí a myslím si, že jsme opravdu v prostoru, který dává šanci i pro další různé instalace, aby se všichni možní kurátoři snažili o to, aby zde mohli vystavovat. Jinými slovy, je to prostor, který se otevírá, který láká novým uspořádáním i technickým uspořádáním a který skutečně je zde na dalších 20, 30, 40, 50 let bez zásahu. Galerie má zhruba 5,5 tisíce uměleckých děl a souborů, které byly během oprav v náhradních prostorách.